Ahoj děti, podíváme se na stranu 18, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis odpovídá barevnému znázornění. Správnou možnost označte křížkem. Tak, co zde vidím? Vidím zde úsečku, dvě, dva krajní body, vidím zde polopřímku, krajní bod a bod, přes který běží a určují, je tím určen směr a vidím zde přímku, která může dál pokračovat na obě dvě strany. Tak a vidím zde možnosti pro výběr. Tak, ale já bych to tentokrát nevzal od začátku, ale od té přímky, protože přímka a její označení je tady jasné. Je to šipka, která směřuje na obě dvě strany, znamená to, že nekončí ani na této straně, ani na této straně. Polopřímka ta běží jenom na jednu stranu. Má jeden krajní bod, ale pozor. Tady máme dvě značky polopřímek. Polopřímka OP a polopřímka PO. Čili kde je počáteční bod? V bodě P a směr určuje bod O, takže PO. Takže bych vybral tady. No a úsečka ta má dva krajní body a tím to hasne a my také nic jiného tam k ní nepíšeme. Takže toto je úsečka KL. Je to tak? Podíváme se na řešení, svítíme zeleně. Takže co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si popis úsečky, polopřímky a přímky.